Ano, dobrý den. Já vás zdravím u Meziprostoru. Já myslím, že bych měl začít s tím, že nám prostě peníze nesvědčí. Teďka co vyšly nějaký Epstein Files, vole, vidíme, jaký psychopaty tenhle ten nádherně úžasný a volný systém produkuje, že jo? Jako neřekl bych, že to je úplně tak, že těch psychopatů tam bude vždycky stejně. Myslím, že my ty psychopaty prostě aktivně odměňujeme a jakmile psychopatům dojdou odměny, že jo, na který jsou zvyklí celý život, tak si začnou hledat odměny někde jinde, ať už je to prostě nějaký prodávání orgánů, kanibalismus, vydírání prostě politiků a podobné věci, že jo. Nejdůležitější prostě je, aby ti co nejvíc lidí platilo za co nejvíc součástí svého života. Já tady zase neříkám, vole, že by každej ale měl pracovat v dolech, víš co. Ale myslím, že náš peněžní systém by měl sloužit našim lidem a ne jenom těm vole 2% nejvíc narušeným, prostě odpojeným kreténům, který jsou schopní co nejlépe využívat ostatní lidi, že jo. Hotovo, konec dílu, víš co. Jak je to zase s nějakou energií? Já myslím, že o tom už jsem mluvil, když tohleto odpoutáme od té hmoty, tak se můžeme podívat prostě na veškerý ten time scale, odkud to jde a kam se to ubírá teda prostě. V malých komunitách se nějak dělala práce, prostě peněžní systém byl ze základu dobrý, pokud prostě ty peníze z tebe nedostává někdo na druhé straně země koule, že jo. Jakmile začíná být finanční systém prostě světovej, tak tady jsou světové firmy a světoví hráči, který prostě celý ten svět jako vykořisťují prostě, že jo. A my můžeme být rádi vlastně, že už tady jako nelovíme tygry, že nás neloví tygři, že jo, a můžeme být rádi, že pracujeme za počítačem. Znovu my víme, že nepracujeme proto, abychom nakrmili a ubydleli každýho. My pracujeme za nějakou osobní zodpovědnost každýho. To znamená, že když já mám barák a ty ho nemáš, tak je to téměř jako ty můžeš za to, že my všichni nemáme barák. Jo, já už to mám. Já už jsem si to zařídil. Ale je to tvoje chyba, že my všichni nemáme barák. A je to čistě tvůj problém, že jo. On je línej, jeho rodina je líná, oni si zasloužej vymřít, protože oni můžou za to, že my všichni nemáme barák. Prostě my jsme furt naučení existovat v té skupinové mentalitě, ale my jsme taky teďka nově naučení, že se můžeme starat jenom o sebe. A ten konflikt je takovej, že potom ty prachatý lidi tak nádherně koukají ze zhora na ostatní. A ty, co jsou pod nima, tím pádem tak moc aspirují na to, aby byli nahoře s nima, aby už se jim nikdo celý život nesmál vlastně, že jo. My jsme prostě zvyklí se starat jako všichni o sebe a to, jak to všichni děláme, je tím, že chodíme do té práce. Tím se přece staráme o tu společnost, že jo, teď z toho platíme daně. Teď já jsem produktivní člověk té společnosti a to, že on má miliardy, to znamená, že on je produktivnější prostě. Protože prostě Facebook používá nejvíc lidí. A já, kdybych pracoval tak tvrdě, tak můžu mít taky ty miliardy, že jo? A tady myslím, že už normální člověk do prdele musí říct, že ne. Prostě cíl například třeba Gatese je to, aby do toho jako hodně prachatých Američanů a velkých prostě farmaceutických firm investuje do genetické modifikace prostě veškerých organismů. To znamená, za chvíli, když si koupíš kuřecí maso, tak z toho prostě bude dostávat nějaký dolary třeba Bill Gates, protože to bude jeho recept na jeho genově upravený kuře. A on bude mít to kuře prostě patentovaný. Stejně jako tady za chvíli bude nějaká náhodou krize prostě, kdy vychcípají včely a oni budou muset prostě vypustit geneticky modifikovaný včely, za který jim budeme platit daně. Cíl je prostě odkoupit nejen ty pozemky, nejen prostě tu půdu, ale i veškerý živý organismy na tom světě a patentovat si je, aby si z toho mohl danit ostatní život, co na té planetě žije. Jako se to už dělá, že jo? Za chvíli
se někdo fakt pokusí prostě, a já si myslím, že už se to klidně děje někde, že jo, že si prostě někdo naklonuje perfektně debilního člověka na to, aby mu sloužil. Patentuje si ho a vlastní ho a může si s ním dělat úplně, co chce. Protože ho stvořil ten člověk, tak to patří jemu, že jo. To, co teďka vypustili z těch Epstein sraček prostě, ukazuje na geneticky modifikované virusy. Což se tady říkalo taky, vole, 10 let třeba, že jo. Veškerý trans issues, co se řeší, taky prostě závisejí na tom, aby ty si žral chemii od nějaký farmaceutické společnosti. Veškerý antidepresiva jsou od toho, aby si žral jejich tonik, že jo. Stejně tak veškerý třeba konzervanty v jídle si nesou tu energii těch průmyslů, ze kterých pochází ta chemie, co do toho je narvaná. A je to další taková daň, co ty dáváš za to, že ti je vlastně jedno, že to jídlo není přírodní, že jo. Ty si koupíš něco zabaleného, už platíme daň za ten plast, za to, že to je zabalený vůbec, ale pak platíš ještě daň za to, že to je nějak zakonzervovaný a vlastně pomůžeš někomu prodat vlastně tenhle ten třeba odpad z toho, jak se vyrábí něco jiného. Mimochodem šunky a uzeniny teďka klasifikovali jako karcinogen první třídy, mám pocit. Oni se pokoušeli to kdysi nazvat jako jenom červený maso, ale teďka to jsou prostě už museli říct, že to jsou jenom šunky, že jo, co jsou karcinogenní, ale pořád ti nikdo neřekl vlastně proč je to karcinogenní. A s tou chemií nikdo nic neudělá. My dlouho víme, že ta chemie v těch šunkách je třeba karcinogenní, ale jakmile to je v té šunce, tak je to najednou jakoby v malý dávce a vlastně to tak nevadí a vlastně je to do prdele jenom tvůj problém, že toho sežereš víc jak půl plátku za den třeba. Jo, doporučená denní dávka tohodle je nežer to vůbec, vole. A to je všechno. Ty otočíš ten obal, koukneš se prostě siřičitany, fosforečnany, sorban, draselný nějaký a ty tam v podstatě teda na tom obalu máš napsaný rakovina, vole, ropa, bullshit. Ty si můžeš všechny ty informace najít na internetu. Stejně jako my jsme si doteď mohli najít na internetu to, že prostě celý Epstein Files, že jo. Někdo mimochodem tvrdí, že termín konspirační teorie popularizovala CIA po tom, co zabili Kennedyho, že jo. Jakmile cokoliv označíš jenom za teorii, tak je to hotový, vole. Tohle stejně proč mi nějaký debílek třeba tvrdí, že vlastně jenom věříme v evoluci. Protože to je teorie evoluce, že jo. My nemáme totiž důkazy o tom, že evoluce asi existuje. Stejně jako nemáme důkazy o tom, že nějaký Epstein list je asi doopravdivý, protože to je celý jenom konspirační teorie. Stejně jako nemáme důkazy o tom, že existuje Bůh. Byť se o tom píše 10 000 let prostě na té planetě, o všech takových spirituálních věcech, tak my prostě nemáme důkazy a nemůžeme to vědět. Protože kdybychom to věděli, kdyby to bylo jistý, že buď existuje Bůh, nebo že existují tyhle ty mrtky prostě, tyhle ty konspirační teorie, že to je pravda. Kdybychom to věděli, že to je pravda, tak by se ten svět musel změnit. Kdybychom věděli, že buď tohle nebo tohle je pravda, to nejvyšší dobro a to nejvyšší zlo, že je doopravdy jako real, a jakože je, tak by to znamenalo, že ten svět je fakt v píči. Takhle jak je. Tak by to znamenalo téměř jako, že jsme otroci, že jo. A to nikdo z nás jako nechce slyšet tadyhleto. A furt prostě budem chodit na ten cirkus a furt budem žrát ten jejich chleba, furt budem žrát ten jejich tonik a furt budem žrát jejich prášky, furt budem pít jejich kolu. My víme, že, vole, všechno, jak funguje ta společnost teďka, je téměř založený na tom, na té druhé světové válce, na tom průmyslu prostě, na té chemii, na těch prostě firmách, co vyráběly vojenský auta prostě, nátěry na tanky, ty píčo. A protože už jsme měli tu infrastrukturu vybudovanou na to, aby jsme prostě přežili tu válku, tak jsme tu infrastrukturu předělali na to, abychom
tu infrastrukturu využili na ty lidi. Abychom tu válečnou infrastrukturu narvali každému normálnímu občanovi do ksichtu. A téměř jako dožil, co se týče mikroplastů, že jo. Já miluju svět, ale myslím, že ten průmysl miluje peníze. A myslím, že lidi tak moc chtějí, aby nás ten průmysl miloval, že my taky radši budeme milovat ty peníze, že jo. Nastává prostě doba jakýsi post pravdy. Protože kdyby tady nějaká pravda byla, tak by to znamenalo, že se svět musí změnit. Zanechat za sebou tu válku. Jenže to se nestane, protože ty peníze prostě potřebujou ten válečný průmysl, tak jak je ten systém postavený teďka, tak my potřebujeme, aby ta válka probíhala neustále. O tomhle je mimochodem 1984, že jo? Kdy Orwell prostě předpovídá, že ta válka bude nekonečná a že každou vteřinu svého života bude mít člověk pocit, jakože šlape na ksicht nepříteli. Takhle to tam snad nějak píše. To znamená, ty si každou vteřinu svého života můžeš přijít, jakože jsi lepší než všichni ostatní, že jo? Například protože ty zrovna chodíš do práce. Nebo já třeba, že tady dělám podcast a vy všichni jste debilní, že jo? Protože vy všichni jakoby nevidíte, že je ten svět v píči. Já si myslím, že my všichni to vidíme. Já si myslím, že my všichni s tím můžeme něco dělat. Ale nesmí tady být to já a vy, že jo? Nesmí tady být to my a oni. To je to, co rozděluje tu jednotu na dva rohy a takhle potom vypadá Sigilie ďábla, že jo, do Véčka. Dualita, rozdělení, pryč od sebe. Rozděl a panuj. Klasicky. 2 hlavy prostě na římský orlici. No a právě jakoby každej tak skončí s tím, že hej, není můj problém, co je pravda, já tady dělám svůj part a já teda tímto miluju ty lidi, že jo, když chodím do té práce. A všichni ostatní, co by naznačovali, že válka, všichni ostatní, co by naznačovali, že to není dost, co já dělám, nebo že víš co, když třeba pracuji v Mekáči, tak třeba, že mě krmí ten Izrael vyloženě, jako jo, nebo že já, když si koupím ten Mekáč, tak jim tam financuju kulky prostě, aby stříleli do muslimů. Tak to už nikdo slyšet vole nechce, protože prostě já vydělávám peníze a já nic jiného dělat nemůžu. Ano, my musíme něco dělat. Já tady nemá co dělat. Chceš, aby nikdo nedělal rohlíky? Chceš, aby nikdo nepracoval v Lidlu? Ne! Chci, aby všichni dostali fér zaplaceno, chci, aby všichni měli zařízený byt. Aspoň nějaký základní byt. Za to, že pracujou, že jo? A nemyslím si, že jediný řešení toho problému je prostě buď nájem, anebo to si půjčit v bance, aby ti někdo platil nájem. Protože to oba dva furt platíte té bance, že jo? Můžeme tu naši práci snad vyměnit za to, abychom se měli dobře bez toho, aniž by ten stát byl zadlužený, že jo, na furt. Furt jdeme do dluhu, jak je to možný? Já nevím, jak dlouho jsme zadlužený jako my, ale mám pocit, že to je prostě od té doby, co tady je volná ekonomika, tak jde prostě naše bohatství do mínusu, ne? To znamená, že někdo z toho musí bohatnout. A my ostatní jsme z toho chudší. Protože mně přijde, že skoro jo. Místo toho, aby si ten člověk vymyslel jakousi práci, která ho bude jako naplňovat, tak my se prostě musíme řídit jenom těma penězma, že jo. Zase, koho bude naplňovat, dělat prostě v pekárně? Já si myslím, že když by ty polotovary nebyly všechny zmražený, tak by to actually nějaký lidi bavilo. Jako myslím, že logicky, když stát prostě kupuje furt jídlo od nějakého jiného státu, tak prostě ten stát bude chudší a chudší. Myslím, že to dává smysl prostě tohleto. A nemyslím si, že to je tak černobílý, jakože volná ekonomika dobrá a plánovaná špatný.
plánovat ekonomiku k tomu, abychom měli všichni jídlo a všichni bydlení, je něco, co by mělo být základní funkce, vole, každý vlády. A ne, vole, prostě to nemá být funkce těch bank. Nemá to být funkce těch lidí, co vlastnějí už 100 bytů, aby stavili další. Má to být funkce funkčního finančního systému. Že prostě se o ty lidi postará, že jo. Ale my se furt musíme starat jenom sami o sebe, protože tak to prostě těm penězům vyhovuje nejlíp. A my to všichni víme. A je to prostě sežer nebo buď sežrán. Já vím, že když prostě mi nepůjde jenom o peníze, tak mě ty velký peníze sežerou, semelou a nebudu mít děti. Nebudu mít kde bydlet. A musí mi být uprdele úplně každý ostatní, protože oni jsou líní a já nesmím. Ty bezdomovci na ulici, to jsou odstrašující příklad pro všechny vás. Oni jsou ty nejhorší, oni jsou ty, co nechtějí. Nebo se třeba nechtějí zúčastnit tadyhletý perverze toho, co to znamená být člověk podle vás. My se tady vyvíjíme do absolutních psychopatů díky tomu, že jsme řekli, že tohle je přírodní věc, ty peníze. My už tady nemáme tygry, co by nás žrali, my už tady máme prostě obrovský firmy, který z tebe chtějí vytáhnout úplně všechno. A chtějí, aby si prostě jejich produkty potřeboval každý den. Místo, abychom měli české firmy, které nám poskytují to, co my denně potřebujeme. Ano, myslím si, že české firmy jsou docela důležitý pro Čechy. Stejně tak myslím, že české sociální sítě budou docela důležité. Točí se ještě nějaký dobrý český filmy? Víš co, my tady nenatočíme Avatara. My tady nenatočíme Transformery. My tady nenatočíme nic, co by nebyla prostě komedie o bramborách. A to prostě rozhodně není tím, že nejsme schopní speciálních efektů. Prostě se koukni na Cestu do pravěku. To stačí. Je to prostě tím, že my jsme zvyklí žrát hovna. My jsme zvyklí, že nás to někdo nakrmí, ty dobrý filmy. Lidi dokážeme být prostě vynalézaví. Je možný natočit kurva dobrý filmy prostě bez speciálních efektů a bez miliard dolarů. A bez hollywoodských herců, že jo, který prostě žerou děcka někde na ostrovech. Jo, jenže to by to muselo vydělávat peníze. To, že já tady sedím, znamená pro lidi absolutně hovno, dokud mi to nebude vydělávat peníze, že jo. Jakmile by mi tohleto začalo vydělávat peníze, tak najednou budu mít hosty, já jsem si docela jistý. Co téma nějaký ty lidský obětiny teda? Co nějaký to téma, že člověk doopravdy může třeba obětovat svůj život za nějakou ideu. Tu obrovskou čest, že tě vybrali z nějakých dobrovolníků, že budeš doopravdy ta obětina na té pyramidě a prostě utnou ti hlavu, vyrvou ti střeva, prostě obětují tě těm bohům. Ano, ty ses přihlásil spolu s 20 lidma a tebe vybrali a ty můžeš chcípnout za ten národ a za to, aby jsme měli tu úrodu. Ano. Ano. A ten člověk jde do nebe prostě. Ten člověk dá celou svoji duši za to, aby se celý ten kmen a národ měli dobře. A já si myslím, že to prostě něco udělá. Že dáš celou svoji životní energii tomu, aby ses ty měl dobře, anebo abychom se měli dobře jako národ teda. Ještě můžeš líp říkat, abychom se měli líp jako planeta prostě. Co ti zní líp? Že prostě, vole, nezajímá mě, vole, planeta, nezajímá mě stát, národ, moje město a téměř ani, vole, moje rodina, že jo? Protože on taky má chodit do práce. Myslím si, že lidský obětiny rozhodně fungují i v tom satanismu třeba, že jo? Když někdo cítí takovou moc, že ti mohl tu duši takhle skurvit prostě, například skrz ten finanční systém, že jo? Někdo cítí takovou moc, že takových duší pokřiví a vrazí do temnoty, že ti kus té duše prostě sežere. A hnusná abominace potom nabírá takových prostě rozměrů, kdy tady vypustějí 3 miliony stránek o tom, jak ty lidi žerou prostě.
jak si ploděj prostě orgány na to, aby to děcko mohli zabít a vzít si jeho ledviny prostě třeba. Vzít si jeho srdce. A my jsme tak skurvený, že už řekneme, no jasně. Teď jasně, to jsou velký peníze prostě, že jo. Normálka. Já musím zítra do práce a mě to nemůže zajímat. Neříkej mi, že prostě potřebujeme to všechno oblečení z ciziny. Neříkej mi, že prostě potřebujeme všechny ty levné sračky. Neříkej mi, že Češi si neumějí vyrábět vlastní telefony, kdybychom chtěli. Když bychom teda samozřejmě nějak rozumně odkoupili ty minerály ostatní. A tady je ten problém, že jo. Celá ta světová síť je založená jakoby na tom volném obchodu, kromě těch uzavřených diktátorských komunistických zemí. Jsou prostě jediný tábory, který se rozhodli, že se nebudou účastnit tohodle kurvení lidstva. A my jsme je za to absolutně, ale absolutně uzavřeli od celého světa, že jo. S tím, že téměř jediný, jak můžou přežít, je potom jako obrovská armáda, se kterou nás státy můžou strašit s tím, že takhle přece žít nechcete, že jo. Je to jejich systém, je to systém prostě toho průmyslu, o tom mluvil Oppenheimer vyloženě už, jo. Vojenský průmyslový komplex, který vzniknul od toho, aby vyhrál druhou světovou válku. Kolonizoval naši mysl, naše peníze a náš denní život a naše duše téměř. Pořád můžu říkat jenom odpojme se od té hmoty, odpojme se od těch peněz a napojme se teda na jakousi budoucnost, kdy ta duše naše, kolektivní, je zdravá. A myslím, že to začne v momentě, kdy přestaneme využívat planetu a využívat sebe navzájem. A sami sebe tím pádem, že jo. Za to, jak by to mělo být, ti nikdo nezaplatí peníze, nikdo ti nedá najíst a skončíš na ulici. Tak, jak by to mělo být. Tak, jak by to mělo být. Tyhle ty lidi, co se starají, ať jsou někde v lese chcípnou. My ostatní, my normální, se budeme starat jenom o sebe, jo? My budeme srát na ten svět. A tak je to dobře, že jo? Tak je to správně a tak to těm penězům vyhovuje. Protože když jsou lidi odříznutí od Boha a od sebe sama, od svojí duše a od okolí, tak se na nich vydělávají ty peníze nejlíp. Bůh ví, kolik prostě benzínu projedou s tím, že budou utíkat od těch problémů. Tohle byl Meziprostor, já vám děkuji mnohokrát.